Krásny piatok prajem všetkým. Vítame vás opäť pri druhom dieli Google Partners Online Shopping Academy. Minulý týždeň sme mali pauzičku, predsa len ten piatok 13. sme nechceli riskovať. No ale už sme opäť s vami a pokračujeme v našej sérii webinárov. Veľmi sa teším, že môžem opäť privítať Peťu Vetrovskú do Prahy. Dobrý deň. Ktorá vás dneska prevedie druhou časťou a budú to zdroje dát pre Shopping Ads. Takže máte sa na čo tešiť, budeme opäť veľmi zaujímavý obsah mať a bude to rýchle, tentokrát opäť pol hodinku. Takže ja už odovzdávam slovo Peti, ktorá vám nazdiela prezentáciu. Tak, ještě na úvod, než se budeme bavit o zdroji dat, tak bych vás chtěla upozornit na novinku, která se vlastně změnila od minula. To je taková věc, že nám vlastně přibyl prostor v Shopping Ads. Ještě jestli si pamatujete minule, tak v prezentaci můžete vidět, nebo říkali jsme si, že Shopping Ads v top pozici mají maximálně 5 reklam. Možná jste zaregistrovali změnu, že Google rozšířil sloupec s výsledky vyhledávání, týká se to i organiku a je tam proto vlastně jakoby víc prostoru, tak pravděpodobně s tím souvisí i to, že i v Shopping Ads reklamách nyní můžete těch reklam vidět vlastně o jednu víc. Je tam prostě proto víc prostoru a je jich tam o jednu víc. V testech otázka na počet reklam není, takže se nemusíte bát, že byste nevěděli při vaší certifikační zkoušce, co máte odpovědět, v tom problém nebude, ale abyste se nalekli, že někdy uvidíte 6 reklam. A pojďme teď na ten zdroj dat. Dneska to bude taková část, která vlastně není úplně z nejzábavnějších nebo z nejzajímavějších. Zdroj dat je to téma, který je potřeba znát, abyste znali, jaký jsou pravidla, ale je to trošku jako techničtější téma a trošku jsou to vlastně jenom pravidla a podmínky a specifikace, ale není to ještě zajímavý v tom vytváření kampaní, ale na to se můžete těšit určitě na příště. Tak, co je to zdroj dat? Zdroj dat je nějaký seznam produktů. Produktů, který chcete inzerovat, který chcete mít na Google, který chcete mít Shopping Ads a abyste mohli říct Google, že tyhle produkty chcete inzerovat, tak samozřejmě musíte mít nějaký jejich seznam. Ten seznam může mít dva formáty. Jedním tím formátem je TXT a druhým tím formátem velmi mnohem častějším je XML. Samozřejmě tenhle formát podléhá nějaký specifikaci, o kterých se samozřejmě dneska budeme hlavně bavit. A jsou tam nějaké povinné atributy, doporučené atributy produktů, které musíte nebo můžete používat pro to, abyste ty produkty buď vůbec mohli inzerovat, anebo abyste zvýšili jejich šanci na to, že se v reklamě zobrazují. A samozřejmě jsou tam hodnoty, které atributů, které jsou standardizované a které jsou volitelné. To znamená, když bychom si uvedli příklad, tak pokud, já nevím, je název produktu, tak ten si samozřejmě můžete zvolit. Ale pokud je tam atribut, jestli je produkt skladem, tak ten už má třeba připravený jakoby hodnoty skladem, není skladem a předobjednávka, který přesně musíte jednu z nich si vlastně jakoby vybrat a vyplnit ve svém zdroji dat. Tak, tím prvním formátem, jak jsem říkala, je TXT formát. Může to být tabulka, kterou si vlastně vyplníte a řeknete v ní, jaký produkty chcete propagovat a jaký jsou ty jejich atributy. To znamená, je tam nějaký záhlaví, nějaký řádek, ve kterém říkáte, jaký ty atributy zadáváte. A potom jsou jednotlivé řádky jednotlivých produktů, ve kterých vyplňujete ty hodnoty těch atributů. To znamená ID produktu, název, popis, cena a tak dále. V tom TXT souboru jsou potom tyhle věci oddělené tabulátorem, tak aby to ten Google přijal. A
takhle vlastně jakoby zadáváte data. Ta tabulka se nepoužívá příliš často, ten mnohem častější formát a formát, kterým se budeme spíš bavit, i z toho důvodu, že ta tabulka je vhodná spíš pro menší inzerenty, kteří třeba nemají možnost, aby měli vytvořený ten XML feed. To znamená, XML feed přece jenom musí asi vytáhnout programátor, musí ty data někam nahrát na URL, aktualizovat je a tak. Ale kdybyste chtěli hrozně rychle spustit reklamu a měli třeba jenom jeden produkt, který propagujete, což v Shopping Ads samozřejmě můžete, tak úplně jednoduchá cesta bez toho, abyste kohokoliv potřebovali, je fakt vytvořit si tabulku. Stačí zase jít jakoby jenom podle specifikace Google a přidat tam ty jednotlivé věci, které tam jsou potřeba. Když se podíváme na XML feed, tak předpokládám, že už jste asi někdy nějaký viděli. Typicky e-shopy mají XML feed pro zboží.cz, mají XML feed pro heuréku.cz a ten Google feed je v podstatě velmi podobný. Jsou tam nějaké značky, akorát ta specifikace je jakoby jiná. To znamená, že když chcete říct název produktu, tak někde to může být title pro Google, ale v nějakých jiných specifikacích se ty jednotlivé značky třeba jmenují jinak. Ten feed vypadá teda zhruba takhle. Ty úplně nejdůležitější informace nebo nejnutnější, které asi existují, jsou ty, které se objevují v té reklamě, to znamená název produktu, cílová adresa, cena toho produktu a obrázek. Bez těch se vlastně v Shopping Ads vůbec neobejdeme. Ale jsou tam samozřejmě i nějaký další povinný atributy. Tak, pojďme se podívat na ty atributy. Teď si vlastně budeme říkat jenom už téměř atributy. Jednak je tam identifikátor produktu, to znamená nějaký IDčko, který říká, který produkt to je. Název produktu samozřejmě, který se pak bude možná zobrazovat v reklamě. Popis toho produktu, description, kategorie produktu Google, to znamená nějaké zařazení do taxonomie podle Google. Google má svoji vlastně jakoby strukturu zařazení toho, kam jednotlivý produkty můžou patřit. A podle téhle dané taxonomie vy můžete ten svůj produkt zařadit a Google pak má větší šanci pochopit vlastně, co je to za produkt a co tam chcete inzerovat. Pak je podobná kategorie typ produktu product type, kde využíváte jakoby vaše vlastní třídění kategorií. To znamená, tam už nemusíte se řídit tou taxonomii Google, ale můžete si ty kategorie vytvořit úplně jakoby podle svého. To znamená, typicky tak, jak máte tu strukturu obsahu třeba na webu, tak jaký tam máte kategorie a subkategorie, tak je pak můžete použít i pro ten Google Merchant. Samozřejmě cílová stránka a taky mobilní cílová stránka se udává do feedu URL obrázku, případně dalších obrázků, který k produktu máte a stav. To znamená, jestli je to nový, použitý nebo repasovaný produkt. Podle toho pak můžete třídit i ty kampaně. Tak, pojďme se podívat na ty jednotlivé atributy a trochu si k ním něco říct. Atribut ID. Je to ID produktu, bude to pravděpodobně nějaké číslo, jak už název napovídá, je to IDčko, takže mělo být jedinečné. To znamená, jakoby napříč vaším feedem, napříč všema produktama, který prodáváte, by jenom jeden produkt měl mít to daný IDčko. Zároveň to ID produktu by se nemělo změnit. To znamená, jakmile použijete ID produktu pro nějaký konkrétní produkt, tak při další aktualizaci, při dalším nahrání toho feedu už nemůžete jakoby změnit to ID a použít nějaký jiný. Bude se vám to hodit potom při vytváření struktury těch kampaní, kdy vlastně můžete cílit na konkrétní produkt. Já nevím, bude to produkt, který je třeba pro vás hrozně důležitý, chcete na něj inzerovat, chcete zároveň na něj nabídnout, mít možnost nabídnout za něj hodně peněz, proto ho chcete mít někde v té struktuře vyčleněný, abyste mohli říct, ano, tenhle konkrétní produkt za ten já budu nabízet 50 korun za klik třeba, tak
díky tomu, že má svoje idea, tak i v těch kampaních potom můžeme zacílit takhle na ten konkrétní produkt. Velmi důležitý atribut je název produktu. Název produktu je důležitý hned ze dvou důvodů. Jednak se nám objevuje už přímo v té reklamě, to znamená, zobrazuje se tam jako vlastně ten reklamní text nebo jakoby titulek těch shopping ads. A druhák je to ta nejdůležitější část pro to, aby Google rozpoznal, na jaké vyhledávací dotazy má cílit. To znamená, z toho názvu produktu on si bere jakoby klíčová slova, která bude používat. Jak víte, shopping ads nemají klíčová slova. Nikde tam nepíšete, na jaká klíčová slova budete cílit. Ta klíčová slova si Google jakoby vymýšlí sám, pro která vás zobrazí. A dělá to zejména na základě právě toho titulku, toho názvu těch produktů. Proto samozřejmě je důležité, je to best practice, do toho názvu produktu dát ty důležité informace, to znamená značku, ten konkrétní název, případně další důležité věci, které lidi vyhledávají, třeba u oblečení by to mohlo být dámský nebo pánský, může to být třeba barva. To jsou věci, které by v tom titulku měly být. Zároveň samozřejmě z hlediska toho textu, ten text se nezobrazuje vždycky celý. Jestli se pamatujete, minule jsme si ukazovali případ, kdy je jenom jedna shopping ads reklama, tak tam samozřejmě máte hodně prostoru pro ten titulek. Můžete tam využít až maximálně 70 znaků. Ale velmi často se jich zobrazuje mnohem méně, protože když jsou jakoby nasekaný několik těch shopping ads reklam vedle sebe, tak těch znaků je samozřejmě málo. Takže je dobrý na začátek toho titulku dostat ty nejdůležitější informace. Samozřejmě je to reklama, takže má to nějaký publikační pravidla. Asi když budete vycházet z klasických pravidel pro reklamní texty, tak neuděláte chybu. Nemělo by tam být nějaký reklamní sdělení. To znamená věci jako doprava zdarma nebo dnes sleva, to tam nedávejte, to není dovolený. Stejně tak by tam neměly být velký písmena, to znamená, jakoby celý ten název produktu by neměl být velkými písmeny, aby to neporušovalo pravidla. Tak, další část, kterou ve feedu vyplňujete, je popisek, nebo description. Ten popisek, ten už se jakoby nikde v shopping ads vlastně reklamně nezobrazuje, není vidět, ale zobrazuje se v těch organických shoppingách, který u nás moc používaný nejsou, ale přesto ho tam musíte vyplnit. Typicky tam inzerenti prostě dávají ten odstaveček, který mají na webu jako popis produktu, tak typicky jde i tady do descriptionu pro Google. I tady jsou samozřejmě nějaké pravidla typu, že nesmí ten description obsahovat nějaký odkazy, nesmí odkazovat na web ani další weby, nějaké informace o platbě a samozřejmě ani srovnávací reklamu, to znamená, náš produkt je lepší než tady produkt konkurence, tak to se tam nepíše. Tak, další důležitý parametr je typ produktu, product type. Tenhle parametr je nepovinný, ale je hrozně užitečný pro vaše kampaně, proto abyste následně dokázali líp s těma kampaněma pracovat, líp je třídit. Protože úplně nejtypičtější případ, jak chcete strukturovat svoje kampaně v Shopping Ads, je právě podle kategorie. Pravděpodobně to tak máte v klasických vyhledávacích kampaních, že máte několik kampaní, které jsou rozdělené právě podle kategorií. Takže ty kategorie jsou jedním z těch faktorů, který nejčastěji chcete použít právě pro tu strukturu. Jak říct Google, v jaký kategorii ten produkt máte, vždycky se to tam zadává jakoby s celou cestou. To znamená, tady mám uvedený příklad hračky, plyšové medvíci, to znamená, když máte produkt, tak vlastně zadáte celou tu cestu od té úplně nejhlavnější kategorie až po tu subkategorii, která je nejspecifičtější pro ten produkt. V podstatě takhle podobně máte třeba na webu drobečkovou navigaci. Takhle by to mohlo fungovat. Oddělovač je většítko. Oddělovač znamená, že vy potom, až budete
tu vaši strukturu kategorii chtít využít pro vytváření kampaní, tak samozřejmě chcete, aby se vám to postupně jakoby rozbalovalo. To znamená, abyste nejdřív vám to ukázalo hračky, když se podíváte, jaký jsou hračky, tak tam budou, já nevím, dřevěné, plyšové, látkové a tak dále. Vy si vyberete plyšové, pak tam budou medvíci, pejsci a tak dále. Prostě jakoby můžete díky tomu procházet tou strukturou, když máte ten oddělovač, to věčítko. Pozor na to, protože dost často s tím internetem mývají chyby nebo problémy, protože třeba feed pro zboží CZ má jakoby ve specifikaci tím oddělovačem je svislítko. To znamená, že tady je potřeba, samozřejmě velmi často používáte velmi podobný feed, jenom se tam přepíšou nějaké věci, tak je potřeba myslet i na tohle, abyste dokázali dobře procházet tou hierarchickou strukturou při vytváření kampaní. Tak, pak tady máme další informace, které se týkají dostupnosti produktu. U dostupnosti řešíte, jestli ten produkt je nebo není skladem. Když není skladem, tak není pravděpodobně nechcete inzerovat. Když je skladem, tak je to všechno v pořádku. Specifickým případem jsou případy produktů, které třeba nově uvádíte na trh nebo teprve se budou prodávat a na který můžete uvést předobjednávku. V případě, že používáte předobjednávku, atribut předobjednávky, tak samozřejmě musíte uvést datum dostupnosti, to znamená, od kdy ten produkt už bude uživatelům k dispozici, od kdy ho budou moct koupit. Tak samozřejmě informace o ceně. Cena je zase věc, která si v těch shopping ads kampaních zobrazuje, je vidět přímo v tom inzerátu a proto je potřeba mít ji i ve feedu. Můžete používat v případě, že máte nějakou akci, tak samozřejmě můžete používat i atribut ceny v akci a pak samozřejmě zadáváte i to, jak dlouho ta cena v akci je platná. Tak, a pak tady máme jedinečné identifikátory produktu. To je v podstatě nějaký způsob, jak určit, jak Google vlastně jakoby globálně dokáže rozpoznat, co je to konkrétně za produkt, protože má nějaký svý globální označení, protože Google vlastně řeknete, co je to za produkt a pak vlastně ani nepotřebuje mít nějaký název produktu a tak dále a už ví, že je to tahle konkrétní lednička třeba, protože jste tam zadali nějaký třeba EAN kód, podle kterého Google jakoby rozliší, co je to za konkrétní produkt. Ty identifikátory produktu, jednak je to GTIN, což je jakoby číslo produktu daný výrobcem. Může to být podle jakoby několika specifik. Ten asi jakoby nejčastější náš případ je EAN, případně u knížek je to ISBN. Ale samozřejmě je tam nějaká jakoby UPC, to je nějaká jakoby univerzální produktový číslo. Ten EAN, to je jakoby v Japonsku používaný číslování produktů. Ale pro nás je asi fakt jakoby nejdůležitější ten EAN a ISBN. To znamená produkty, které tyhle ty kódy mají, tak u těch je musíte určit do feedu. Pak je tam MPN, to znamená číslo dílu výrobce. A pak samozřejmě značka, to znamená jaká značka toho zboží to je. Tak, pro ty jedinečné identifikátory existují samozřejmě nějaké pravidla. Úplně nejběžnější je ten případ, kdy povinně musíte použít GTIN a brand. V případě, že to takhle, že to obojí máte, tak MPN je pouze doporučený. Jakmile vlastně jakoby výrobce poskytuje EAN kód, tak vy ho v tom feedu musíte vyplnit. Často mají inzerenti problémy třeba s tím, že ten EAN kód není
třeba neznají, nebo je složitý ho zjistit třeba od klienta nebo tak, ale je potřeba to udělat, protože pokud ten GTIN kód nebo ten EAN kód je daný výrobcem, tak v té reklamě je povinný, nebo v tom feedu je povinný ho využít. Samozřejmě ale můžou být produkty, který ten GTIN nemají. Pokud prodáváte třeba nějaký značkový produkt, který prodáváte sami, tak ten GTIN nemáte, pak v tom případě je povinný ten MPN, to znamená ten číslo dílu od výrobce. Můžou samozřejmě být ale i produkty, které nemají GTIN ani MPN kód. A tam musíte použít specifický atribut, kterým říkáte, že ten GTIN ani MPN jakoby neexistuje. Je to atribut Identifier Exist a to se vám stane v případech, že jsou to nějaký, že je to třeba zboží na míru. To znamená, když, já nevím, vyrábíte vlastní dřevěné hračky nebo šijete oblečení, tak samozřejmě žádný kód od výrobce nemáte, protože to vyrábíte sami. Tak tady ho použít nemusíte. Podobně u starožitností. Třeba EAN kód funguje vlastně od roku 1970, takže produkty, které byly vlastně jakoby vyrobeny dříve, tak taky nemají EAN kód a nemůžete ho použít. Ale tím, že ho nemají, tak je to vlastně jakoby vaše úmluva pro to, že můžete právě použít tenhle atribut Identifier Exist. Ten atribut nastavíte na hodnotu false, to znamená jakoby nepravda, to znamená jakoby říkáte identifikátor neexistuje a proto to píšete takto. Pak jsou produkty nebo atributy, které třeba v některých oborech vůbec nedávají smysl nebo v některých segmentech vůbec nedávají smysl, vůbec se nepoužívají, ale v jiných oborech jsou třeba doporučení a můžou zvýšit šanci na to, že se vaše reklama zobrazuje. Asi nejtypičtějším oborem pro tyhle ty podrobné atributy produktů je samozřejmě nějaká móda. To znamená, určujete další, nebo dáváte Google další informace o tom produktu. Jakou má barvu, jakou má velikost, vzor, materiál a tak dále. Pro jakou je určenou věkovou skupinu. A tyhle další podrobné informace. Google pak jakoby podle toho dokáže líp zařadit a víte, že uživatelé prostě vyhledávají věci jako já nevím, modré tričko a tak dále. Takže líp se to podle toho třídí, specifikuje. Může se stát, že máte i nějaké skupiny položek. To znamená, potřebujete seskupit položky, které mají podobné atributy. Právě třeba u té módy máte několik triček různé velikosti, ale jako je to stejný typ trička, nebo i mění se jenom jakoby ta barva. Takže v takovém případě se používá IDčku skupiny. Vždycky, pokud máte takovou nějakou skupinu pro ty varianty jednoho produktu, tak pro tu skupinu používáte vždycky jedno ID skupiny, stejný, ale pro ty jednotlivé produkty samozřejmě používáte pro každý ten produkt jeho vlastní ID. Když se to ukážem na příkladě, tak pokud bychom měli několik variant triček a několik variant kalhot, tak ty produkty, každý ten produkt má vlastně svoje vlastní IDčko, vidíte, 1, 2, 3, 4, 5, ale to ID skupiny, to už bude nějaký jiný. Jo, jestli si to nazvete G1 nebo A1, to už je zase jakoby volitelný, ale musíte prostě pro tu skupinu, nebo pro produkty, které patří do té skupiny, to znamená všechny ty trička, ty jedný, všechny ty stejné trička, které mají akorát jinou barvu, tak by měly mít stejné označení ID skupiny. Tak, pak tady máme dopravu. Dopravu už jsme si říkali minule, že se dá nastavit i v Google Merchantu. To znamená, můžete využít nastavení jakoby nad rámec toho feedu. Druhá je možnost nastavit ten atribut přímo ve feedu. Používá se pak atribut shipping. Můžete to samozřejmě zkombinovat. To znamená nějaké informace uvést ve feedu a nějaké informace
se nastavit v Google Merchantu. Třeba ve feedu řeknete, jak je produkt těžký, a v Google Merchantu řeknete, když je produkt od 0 do 2 kilo, tak to stojí tolik dopravit, když to je od 2 kilo do 10 kilo, tak to stojí třeba víc, abyste to dopravili. Samozřejmě, jakmile specifikujete třeba cenu jak v merchantu, tak ve feedu, tak pak jakoby Google automaticky počítá s tou cenou, která byla ve feedu. To znamená, ten feed jakoby přepíše to nastavení, který je na úrovni Google merchantu. Ty atributy dopravy jsou jednak ta cena dopravy, která se doplňuje do toho atributu shipping, pak samozřejmě můžete mít tu hmotnost zásilky. To znamená, pokud se fakt cena liší podle toho, jak je ten produkt těžký, tak samozřejmě je potřeba pro to mít atribut a uvést to tam. Potom se používá ještě přepravní štítek. Ten se používá, když máte nějaký třeba rozměrný věci, které samozřejmě potom budou mít větší dopravu, dražší dopravu, tak to tam můžete samozřejmě použít. Tak, tohle byl takový ten úplně nejdůležitější, jako přehled těch nejdůležitějších atributů. Co se stane, když se vám to třeba jakoby nezadaří vyplnit všechno správně, to, že vám prostě nějaký produkty budou zamítnutý. Už jsme se to možná ukazovali minule. Google vám vlastně řekne, že vám zamítnul nějaký produkty, dá vám i důvod toho zamítnutí těch produktů. Ideální je samozřejmě mít to všechno zelený, všechny produkty vám běží, jsou aktivní, ale samozřejmě těch stavů možných je tam víc. Ten nejhorší zamítnutí, to znamená, musíte řešit, že jste třeba něco nevyplnili správně, nebo i inzerujete produkt, který je proti pravidlům Google, ale pak jsou tam možnosti i, že produkt čeká na kontrolu, to znamená, když tam nahrajete nový produkty, tak chvilku budou čekat, než je Google schválí. A pak tam může jít konec platnosti. Pokud používáte XML feed, tak tam používáte i automatickou aktualizaci typicky. Ale pokud byste třeba používali tu tabulku nebo nějaký ruční nahrání, tak tam jako nenastavíte tu aktualizaci třeba a ten produkt Google po 30 dnech jakoby vypustí. Musíte vždycky jakoby nejméně jednou za 30 dní jakoby aktualizovat ten zdroj dat. Pokud ho neaktualizujete, tak Google to prostě přestane zobrazovat, ty produkty. Když uděláte nějakou chybu nebo ten váš zdroj dat obsahuje nějaký problémy, Google to třeba i zamítne, tak vám samozřejmě řekne rovnou, z jakého důvodu, a můžete si rovnou zobrazit i ty položky, které tou chybou trpěly, a můžete jako hned poznat vlastně, v čem je problém. Google má jakoby tři úrovně chyb, který vám hlásí, nebo problém, který vám hlásí. Ten nejhorší případ jsou chyby, kdy vlastně jakoby to označený červeným vykřičníčkem a Google vám říká, tady je fakt jako problém, který vede jednak k zamítnutí té reklamy a může třeba k budoucnosti vést i k zamítnutí celého Google merchantu. To se teoreticky taky může stát, že když porušujete zásady a porušujete třeba dlouhodobě, tak vám Google zamítne celý ten merchant účet. Typicky asi největším problémem je, když posíláte produkty pro dospělé, to znamená třeba nějaký erotický zboží nebo něco takového, a bude to tam posílat opakovaně do toho feedu a tak. Ale když nebudete porušovat ty zásady nějakým způsobem jako záměrně a vědomně, tak samozřejmě jako vám žádný horší věci než zamítnutí produktů nehrozí. Pak má ještě varování, to jsou případy, kdy už ta věc nebo ta chyba může vést k zamítnutí samozřejmě produktu, ale už není tak závažná jako v tom prvním případě. A pak jsou nějaké upozornění. To znamená, že to vlastně jakoby nic se neděje, ale třeba v budoucnu to může být požadovaný atribut nebo pro jakoby lepší zobrazování vaší reklamy byste si měli dát pozor ještě na tyhle věci.
Tak. Zkusíme zase otázku si říct nějakou, jak můžou vypadat ty otázky. Když se chystáte uvést na trh nový produkt, ale je opakovaně zamítán z důvodu nesprávné dostupnosti. A Google bude chtít vědět, nebo bude chtít, aby vy jste věděli, co je vlastně špatně. Tak samozřejmě ty možnosti, těch možností je víc, ale v tomhle případě my jsme si říkali, že je potřeba vlastně u produktů, který nejsou v tuhle chvíli dostupný, uvádět ten atribut předobjednávka. Samozřejmě v tomhle případě by bylo i špatně, i správně, jakoby není skladem, protože když není skladem, tak můžete uvést atribut, samozřejmě není skladem. To předobjednávka vlastně jakoby uvádíte, to je pro vás jakoby lepší, protože říkáte, ten produkt jakoby bude a už ho chceme inzerovat, ale bude až k nějakému datumu. Musíte vždycky použít ten atribut datum dostupnosti, pokud používáte tu předobjednávku. To znamená, vlastně jakoby možnosti BCD jsou všechny ty možnosti, které jako správně můžete využít. To znamená, v tomhle případě je špatně to, že uvádíte skladem, i když na cílové stránce samozřejmě ten produkt skladem není. Jinak jenom jakoby technicky, pokud budete chtít dělat ten certifikát, tak v té nápovědě, kterou byste si určitě měli přečíst, abyste věděli, jaký jsou přesně ty specifikace, kde je to vysvětlení samozřejmě mnohem obšírněji, tak nemusíte se bát, že v těch testech, jakože, že si musíte pamatovat úplně jakoby na znak přesně, jak jsou ty atributy a jak jsou česky a jak jsou anglicky. V těch testech vždycky u všech otázek, které se týkají konkrétních atributů, je i ta česká, i ta anglická varianta, takhle, jak to vlastně máme tady v té otázce. Takže nebojte se, že byste měli problém s tím, že si třeba nepamatujete, jak je datum dostupnosti vlastně řečený přesně anglicky. No, tak. Některé ty věci v tom feedu jsme si říkali, že jsou důležité, protože jinak vám to Google prostě zamítne, protože jsou to povinné věci, právě třeba ty jedineční identifikátory a tak. Další věci jsou důležité, protože je nutně potřebujete typu cílová adresa toho produktu. Ale jenom některé ty atributy se používají jakoby v kampaních z toho pohledu, že podle nich třeba strukturujete kampaně. Jo, jsou to vlastně jakoby, je to těhle pár věcí, značka, IDčko, stav, typ produktu a vlastní štítky. Pak jsou tam ještě kanál a exkluzivita kanálu. Kanál ve smyslu, jestli je to e-shop, nebo je to offline obchod, kamenný obchod. Exkluzivita kanálu, to znamená, že ten produkt máte třeba jenom online, jenom v e-shopu, anebo jenom v kamenném obchodu. Nejčastěji ty struktury kampaní se samozřejmě jakoby vytvářejí na základě kategorií a subkategorií. To znáte pravděpodobně z těch jakože klasických kampaní. Vytvářejí se na základě nějakých značek. To znamená, pokud je to důležitý kritérium pro vás značka, tak budete mít kampaně na základě značek. IDčka, pokud chcete inzerovat nějaké konkrétní produkty, pokud chcete třeba z vaší struktury kampaní vyčlenit speciální kampaň, která bude třeba pro hodně důležitý produkty, který hodně chcete mít pod kontrolou, bude to třeba 20 produktů, pro který chcete mít speciální kampaň, tak si je můžete navolit podle ID toho produktu. A pak máme vlastní štítky. O vlastních štítkách jsem ještě nemluvila, ale jsou to další atributy, které volitelně můžete napsat do toho feedu. Jak fungují vlastní štítky? Na co jsou dobrý? Jsou právě na ty věci, podle kterých byste chtěli strukturovat kampaně, ale nikde jinde jakoby pro ně nebyl atribut. To znamená, není to kategorie, je to něco jiného, nějaká vaše jakoby speciální skupina nebo uskupení produktů, který chcete používat, podle kterého chcete vytvořit kampaň. Typicky inzerenti používají třeba
maržové skupiny, to znamená nějaký intervaly marže, podle kterých člení kampaň. To znamená, třeba byste mohli mít kampaň na maržově nejlepší produkty nebo nejziskovější produkty, středně ziskové produkty a málo ziskové produkty. Proč to chcete dělit takhle nebo třídit takhle do kampaní? Je ten důvod, že pravděpodobně pro ty produkty budete chtít nabízet jinou cenu, protože když ten produkt má vysokou marži, tak samozřejmě chcete nabídnout vysokou cenu. Zatímco když má nízkou marži, tak se tam prostě s vysokou cenou za klik nevejdete a potřebujete nabídnout jenom pár desítek halířů. A samozřejmě v některých případech pro vás bude úplně nejelegantnější a nejchytřejší řešení rozdělit to už na úrovni kampaně. Nebo potom třeba v jiných případech na úrovni sestav. Ale jakmile to chcete takhle třídit, tak proto potřebujete mít právě ten vlastní štítek. S jiným cílem můžete chtít třídit třeba vytřídit si nebo označit si v tom feedu jakoby bestsellery nebo novinky nebo důležitý produkty, které chcete propagovat, tak samozřejmě na to taky použijete ten štítek. Můžete označit sezóny, abyste líp poznali, že třeba přichází letní sezóna a tohle je skupina produktů, který chceme propagovat. Jo, někdy to je v podstatě v souladu s kategorií, že třeba víte, že kategorie bazény jsou jako na léto a kategorie zimní oblečení jsou na zimu, ale ne vždycky to musí být takhle podle těch kategorií jasný, takže si to můžete označit i vlastním štítkem zvlášť. Stejně tak nějaký akce, slevy, prostě cokoliv, co je pro vás důležitý a podle čeho byste chtěli strukturovat tu kampaň, tak na to si můžete vytvořit vlastní štítek. Když si uvedem jakoby ještě příklad toho využití, tak těch štítků máte k dispozici 5. Jsou označení takhle zvláštně od 0 do 4, ale každý ten štítek vlastně jakoby používáte pro něco jiného. Prostě rozhodnete se, že štítek 0 bude sloužit pro marži. Štítku 1 budete říkat, jak je ten produkt důležitý a tak dále. A pak máte nějaké hodnoty. Jo, to znamená, pro tu marži vy nebudete pravděpodobně používat prostě jako 1 koruna, 2 koruny, 3 koruny a takhle prostě až do třeba 10 000 každý to číslo, ale uděláte si nějaké intervaly, který si nějak označíte, tak abyste jako zpětně samozřejmě poznali, do kterého toho intervalu ty produkty spadají, jak jsou maržový. To znamená, nastavíte si tam nějaké hodnoty a ty pak používáte. Stejně tak u té důležitosti řeknete si, že to budou bestseller, třeba novinka a každý ten produkt si nějak označíte. Potom na straně těch produktů to bude vypadat tak, že prostě budete mít ty jednotlivý idečka těch produktů a pro ty jednotlivý vlastní štítky vyplníte nějakou jejich hodnotu. Jo, třeba v tomhle případě u té maržovosti to asi vyplníte u všech produktů, protože u všech produktů víte, že mají nějakou marži. Produkt má vždycky marži, takže byste ji tam měli být schopni vždycky vyplnit. Ale třeba u té důležitosti produktu prostě jsou produkty, které jsou bestsellery, jsou produkty, které jsou novinky a pak jsou produkty, které jsou ten zbytek třeba. Jo? Když ten štítek používáte, neznamená to, že ho musíte vyplnit u všech produktů. Jednak ho nemusíte vůbec, jako vlastně vůbec nemusíte používat štítky, samozřejmě není to povinná věc, je to jenom jakoby pro vaše zlepšení těch kampaní, ale i když ten štítek používáte, tak samozřejmě nemusí u každého produktu být vyplněná ta jeho hodnota. Prostě akorát ten produkt, ten štítek nebude, tudíž podle něj nebudete moc ten produkt rozstřídit. Google Merchantu je taková položka, která vám umožňuje zpracovávat pravidla pro zdroj. Je to poměrně novinka, není to tam ještě dlouho. Hodí se vám to ve chvíli právě třeba vytváření těch vlastních štítků. Normálně, když se rozhodnete, že chcete třeba nějaký vlastní štítek mít vytvořený, tak pravděpodobně řeknete programátorovi nebo vývojáři, který na tom webu pracuje, který vytváří ten feed, a požádáte ho, aby tam přidal nějaký další atribut, aby nastavil ty hodnoty. Ale to samozřejmě může nějakou dobu trvat, může s tím být nějaký problém.
Jiná varianta je, že si to podle nějakých pravidel nastavíte sami. To znamená, v menu zdroje, pak u toho konkrétního zdroje si kliknete na pravidla pro zdroj a tam už si můžete přidávat jednotlivý atributy a pro ně vytvářet pravidla. Jak to potom v praxi vypadá? Vytvoříte si třeba pravidlo pro ten vlastní štítek 0 a řeknete, že když má produkt cenu menší než 100 korun, tak mu nastavíte hodnotu toho atributu levný. A potom díky tomu, že to takhle máte jako oštítkovaný, tak můžete udělat kampaň levných produktů a do té kampaně dát třeba všechny levné produkty a nabízet jenom, já nevím, 30 halířů za klik na tyhle produkty, protože jste si označili štítkem levný. Pak budete mít nějaký jiný štítek, který bude říkat třeba neskutečně drahý a za ty už budete nabízet třeba 20 korun za klik. Tak, a máme tu téměř finále. Ještě otázka. K čemu se v kampaních používají vlastní štítky? Teď jsme si to říkali, takže byste to měli zvládnout. Pozor na to jenom, abyste, předpokládám, že teď jste pochopili přesně to, k čemu ty vlastní štítky jsou, ale v kampani Google AdWords samozřejmě existují ještě jakoby klasický štítky, takový to klasický štítkování kampaní, kdy si jenom označujete nějaký kampaně tak, abyste si je seskupili. To se samozřejmě těch shoppingů netýká. Vždycky, když je otázka na vlastní štítky, tak se tím myslí právě tyhle ty štítky v tom feedu, těhle 0, 1, 2, 3, 4 vlastní štítek, který vám právě pomáhají pro to seskupování produktů. V tomhle případě teda otázka C. Tak, nyní jsme u konce prezentace. Já vám teda poděkuju, jenom upozorním na to, že pokud chcete dělat právě ten certifikační test, tak těch otázek, které se týkají feedu, které se týkají specifikace, tak je tam poměrně dost a měli byste to mít dobře naučený. Určitě si přečtěte tu celou nápovědu, kde je to vysvětlený a kde, pokud se vám to nepodaří jakoby na první pokus pochopit, tak je dobrý to načíst. Vím, že jakoby pro praktický používání většinou spíš přicházíte do styku s tím, že ten feed jakoby třeba už funguje a už jakoby není potřeba řešit problémy s tím feedem, takže to není jako věc, s kterou úplně často prakticky přicházíte do styku, ale určitě je dobrý ty pravidla znát, abyste právě dokázali rozpoznat ty problémy, které tam můžou vznikat. Takže děkuji vám za pozornost, uvidíme se zase za týden a já teď předám slovo do Bratislavy zpátky. Ďakujem krásne, Peti. Verím, že ste sa dozvedeli kopec zaujímavých informácií a trošku vám to dalo opäť insight do toho, ako tie kampane nastaviť ešte lepšie. Čo sa týka nášho školenia, presne ako Peti povedala, vidíme sa opäť o týždeň o 11. Takže sa na vás tešíme. No a ešte by som pripomenula našim slovenským agentúram, že budúci týždeň začína Certification Academy a Video Academy v Bratislave. Máme ešte pár voľných miest. Takže ak máte záujem, tak sa určite prihláste, deadline je do nedele. Takže budeme radi, ak sa zúčastníte. Ďakujeme ešte raz za pozornosť a želáme už krásny víkend. Ďakujem, na shledanou.